Tadeáš, ako si vnímal atmosféru počas dnešného večera? Cítil sa, že ťa ľudia prijali v podstate po tých nepríjemnostiach, ktoré si v poslednej dobe zažíval? Živote? Tak já se s nenávistí jako setkávám především jenom na sociálních sítích. Upřímně mi do očí nikdo neřekl, že jsem kokot nebo nějaký podobné urážky. A většinou tam, kde se objevím, tak mě mají lidi rádi a ví, jaký jsem a že není všechno tak, jak si média vytvořej. A čo pro teba, si novopečeným šampionem, čo pro teba znamená tento pás? Znamená to pro mě strašně moc, jelikož za celou svoji kariéru a to těch zápasů mám strašně moc. Nemám žádný pořádný titul a opasek a když jsem tehdy porážel ty největší jména, jak jsem byl mladý a byl jsem knockouter, takže mě o ty zápasy schválně nedávali, protože prostě ty pásy fungují na bázi toho, že si pro vlastní bojovníky dělají vlastní tituly a neměl jsem moc příležitostí, takže jsem strašně šťastný a vděčný RFA. A ještě se opýtám, tak ty si zápasil v podstatě i v Clash of the Stars. Oni dali také vyjadrenie po tom, že oni to nehajú tak otvorené, že uvidia, ako sa to všetko vyvinie. Si ešte z tej organizácie s niekým v kontakte? Áno, měli sme dokonce dvě schůzky. A tady to není jako bojová organizace, ale je to především show. Takže vůbec se to nedává srovnat s RFA, ale co se týče vlastně jako fanouškovský základny a celkově čísel, tak je to pro mě super a jenom hledám někoho adekvátního, s kým bych se tam mohl ukázat, aby to nebyla úplná ostuda, jako to bylo předtím.